Takže čus, já jsem Sora a dneska pro tebe mám nechutný aim training video, který ti na 100% pomůže, kámo. Tak se připrav a let's go. Začneš tím, že si stáhneš workshop mapu, aka playlist do aimlabu, které je dole v popisu videa, tak to rozklikni. Stačí ho stáhnout, jo, a hned tam bude. Tak, jdeme do hry a teď ukážu co jak. Hele, takže začneme normálně tady na home stránce, stáhnul si z playlist na workshopu, jak jsem ti řekl. Takže si tady dáš na training nahoře, vlevo dole playlisty, vpravo saved, najdeš si můj Sora playlist, pokud nechceš, aby se ti to nikam ukládalo, tak si to tady zaškrtneš, jinak je to úplně jedno, jo. Máš tady všechno od rychlosti, gridshot na rychlost, strafe shot, reflex, prostě aby ses rozehrál, jo, dostal to rychle do rukou, a pak ty máš pár věcí na přesnost, aby ses neměl jenom rychlý ruce, ale i přesný. Pokud máš málo času na to se rozehrát a chceš to stihnout všechno, třeba do půl hodinky, tak bych si to dal jednou, zabere ti to 10 minut plus ten zbytek třeba 20, jo, co si ukážem. Pokud máš víc času na hraní a více potřebuješ rozehrát, tak bych si to dal klidně dvakrát, třikrát. Já si to dám většinou tak dvakrát, třikrát, no. Tu půl hoďku to strávím většinu. Jo. Tak, to bude z aimlabu všechno. Nebudu vám ukazovat přímo, jak se to hraje, to už odjedete vy, ten udá kokot. No a teď půjdeme přímo do hry, ukážu vám co tam. Takže začínám tady v practice ve Valorantu. To samý se dá udělat určitě v CSku na aimbots mapě, workshopový, co každý zná. A to, co se pak bude dělat i na deathmatchi, tak to normálně na komunitním nějakým úplně v klidu. Takže to není jenom, že musíš mít stáhlý Valorant úplně v klidu, to funguje i na CS, OK. Takže tady si nastavíš boty, aby ti strafeovali, takže si dáš strafe, eliminate 50, armory jedno, jestli mají nebo ne. Chceš hrát Phantom, mít v ruce Phantom, tak si dáš třeba off, jo. Dáš start. Spane se ti bot, který se bude hejbat. Random bude strafeovat prostě. A tvým cílem je jeho trackovat, jo. Je úplně jedno, jak dlouho ti to zabere, většinou ho trackuj ho třeba, zkus to trackovat 4 vteřiny, plus minus, a pak vystřelit. Jo, dá ti to takovou tu trigger discipline, abys prostě nestřílel, abys prvně zamířil, jo, a pak střílel. Takže ho prostě chvíli trackuju, třeba dva strafy ho nechám, pak střílím. Tak zabiješ jich 50, jo, to ti stačí úplně bohatě, stačí to projet jednou, je to prostě jenom na to, abys dostal tu trigger disciplín do ruky. Koupíš si šerifa, vypneš si strafe, dáš si easy boty a chci po to, abys na něj zamířil a až když jsi si jistý, že se na 100% trefíš, tak v tu chvíli vystřelíš, ok? Chci, abys na něj přesně v klidu zajel, úplně pomalu, nikam nespěchej, v klidu flikneš, vystřelíš. Takhle chci všech 30, dokud nemáš 30 ze 30, tak se prostě nehybeš dál. Chceš být 100% přesný. Tak, dáš si 30, K. Dáš si medium boty a chci po tobě úplně to samý, jenomže už to bude dost těžší. Takže se ti bude stávat něco takový dlouho, jo, že zamíříš, vystřelíš a v tu chvíli on ti zmizí. Ale chci po tobě, ať klidně vystřelíš o vteřinu pozdějc, takhle, víš co, že prostě ti úplně těsně ti zmizí, víš co, před targetem, jo, než aby si střílel mimo. Radši abys vystřelil takhle pozdě přesně tam, kde ta hlava byla, než abys prostě mi fliknul někam, to jsem tě zrovna mu fliknul hlavu do píči, než abys prostě fliknul někde úplně do prdele vedle něj, víš co, jo. Takže zase si dáš, tady klidně si nechlívej, že prostě dva můžeš misnout a jinak 28 chceš dát, jo? Do misu nepočítám prostě to, že ti ten target zmizí před crossem, jo? To je prostě furt lepší, než vystřelit někam úplně do píči. Je dobrý se u toho hejbat, AD, prostě strafeovat si. Jo, to jsem třeba mysnul. Jo, dva jsem si dovolil mysnout, tak jak jsem to říkal. Tohle bych si dal třeba dvakrát, třikrát. A pak bych se hned vrhnul na deathmatch, který vám teď ukážu. No hele, ty vole, jsme na deathmatchi. Jo. Chci po to, aby si skoupil Guardian, Sheriff.
Ok. Připrav se na jednu věc. Ranec, budeš umírat. Ranec, jo. První polovinu to celý deathmatche, třeba valoranský deathmatch funguje, takže kdo má první 40 killů, anebo dokud neuteče časový limit. To samý si dá udělat v CSku, dáš si prostě, řekni si, že 5 minut budeš hrát deathmatch, tak 2,5 minuty, víš co, to budeš dělat. První půlku celého deathmatche chci jenom, aby si jim zamířil na hlavu, kámo. A jenom jí trakoval, jo. Nestřílíš po nich, ty po nich nestřílíš, ty teď prostě budeš jenom umírat. A jenom budeš trackovat headshoty, je to jasný, jo. Hejbat se u toho, strafovat ze strany na stranu a jenom trackovat. Nebudeš prostě střílet zpátky. Tak, let's do it. Do půlky deathmatche. Co ti vlastně tohle dá, je za prvý trigger disciplínu, abys prostě fakt dřív zamířil a pak střílel. A hlavně ti to úplně otevře oči, v tom smyslu, že ty vidíš, jak někdy těm lidem trvá strašně dlouho, než tě zabijou. Že prostě někdy seš zbytečně urychlenej s tím aimem. A přitom vlastně ani nemusíš bejt, jo, že ti to fakt, na jednu stranu ti to otevře oči, že prostě vidíš, jak dlouho to těm lidem trvá. Že fakt si můžeš dát na čas potom, aby si někoho zabil a nemusíš to zbytečně urychlovat. Jo, třeba viděl jste, jak dlouho mě ta Killjoy zabíjela, kdybych po ní střílel zpátky, tak už dávno má prostě one tap, víš co, z Vandalu. Jo. Vůbec nehrotím. Jo, vidíš, co teď dělá ta Reyna, to je špatný hráč jako kot. Proti mě. Týpek má 9-5 na deathmatchi, myslí si, jaký je šéf a vystřelil tam do tebe, víš co, 15 nábojů. Mezitím ty jsi mu mohl jednou cvaknout na hlavu a zabil bys ho. Klidně si vem do ruky ten šerif, s tím to bude pak těžší, druhá polovina. Ale na týhle je úplně jedno, co máš za zbraň. Třeba víš, jak dlouho jim to trvá těm lidem, fakt je to jako... Fakt je to v tom otevře oči. Když tě někdo začne takhle trolit, tak ho vůbec nehroď. Prostě ho záp, jo. Když tě někdo takhle začne trolit, tak vůbec nehroď. To máš píči úplně. A týpek přeskočil 20, 20 ve fragách, co je půlka deathmatche, počítám, jo. Tak teď už si můžeš dovolit začít střílet zpátky. Ale nechci, abys prostě hned udělal, že ty hlava, potom. Abys prostě musel tvé hned flikovat po hlavě vůbec. Zase mu půjdeš na tu hlavu. Budeš ho chvilku trackovat a pak vystřelíš. OK, něco jak sdělal na těch easy a na těch medium botech. A když jsi si fakt jistý, tak teprve střílíš. Jo. Prostě tohle nechci, abys udělal, že ti že prostě takhle začneš střílet. A víš, že to myslíš. Tak let's do it. Jinak se šerifem tohle bude mnohem těžší, Guardian má takový, že se s ním můžeš víc hnout, víc ti promine tady ta zbraň, se šerifem je to mnohem těžší. Jinak score vůbec neřeš na tom deathmatchi, mám kámo 2-24 a je mi to úplně jedno, víš co, protože já to hraju proto, abych se zlepšil a ne, že budu jak Reyna, co má 2070 a jediný, co dělá, je, že se týpek čupne, když tě vidí, víš co, začne střílet. Jo, takový hráči prostě nikoho neto. Takový hráči nikoho nevoslněj. Tohle budeš dělat dokonce deathmatche, takový deathmatche bych si dal třeba dva. A pak bych, víš co. Takový deathmatche si dáš dva a pak už bych šel normálně do hry. Jak neříkám, že jsem tuhle metodu vymyslel já, to vůbec. Vím, že u někoho jsem to viděl. A to zkusil jsem to, zalíbilo se mi to. A vím, že to fakt pomáhá. Jo, že to není prostě jen tak. A konec deathmatche, skončím na nějakých 12 killech, je to úplně jedno, jo. A jdu znova. Tohle si fakt dám se dvakrát a jdu na moje ranket, rozehranej. Hele, pro tenhle end training to bude úplně všechno, snad ti to pomohlo. Jestli jo, tyjo, rád bych, abys mi napsal do komentáře, že to třeba zkusíš týden, že tomu dáš šanci. Abych pak viděl třeba progres, jo, mi k tomu můžeš rovnou i napsat. Můžu udělat mnohem nějaký víc, jak to říct, tryhard. Víš co, nějaký, že bych třeba vám udělal v aimlabu 30 minutový nějaký tréninkový kurz, jo.
a pak bych udělal i mnohem těžší deathmatchový nějaký schéma, co by se mohlo rozjet. Ale jinak pro tohle co to je úplně všechno, snad ti to pomůže, kámo. Dej mi like, jestli jo, třeba odběr, jo, skoro každý ty jo, každý druhý den je nějaký Valorant content u mě. Takže úplně tak. No hele, snad ti to pomůže, měj se a čus.